Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal na své přednášce. Abych vám řekl pár slov o mé práci s titulem optimalizace interakce koleje a pružné překážky. Tento typ interakce můžeme najít například v zařízeních, jako je schematicky ukázáno na tomto obrázku, kde dvě nádrže jsou spojeny přepouštěcím ventilem a plně napuštěny v našem případě olejem. Přepouštěcí ventil je škrticí manžetou na jedné straně, respektive plně uzavřen na jedné straně a na druhé straně škrcem na výtoku. Já se omlouvám, ale já mám poměrně dobře nachozenou tuhle přednášku v angličtině a mě tam budou občas jíst anglický výrazy, tak to vždycky zaměstí, že se tam to bude. Pohyb stěna je periodický se sinusoidou. Tím je samozřejmě vynucen pohyb kapaliny jako takové. Jinými slovy by se dalo říct, že toto je základní princip hydraulických tlumičů pohybu. V čem je ovšem problém s některými technickými řešeními hydraulických tlumičů je, že s rostoucí frekvencí pohybu této stěny dochází k významné deformaci pracovní charakteristiky. Pracovní charakteristika je závislost odporové síly, respektive stlačovací síly na zdvihu. Čím vyšší pracovní frekvence, tím vyšší deformace pracovní frekvence. To je samozřejmě absolutně nechtěná situace, protože výrobcům tlumičů neumožňuje optimálně naladit tlumiče, protože v podstatě nevědí na co a jak se ten daný tlumič bude chovat. Bohužel v současné době v podstatě nikdo moc neví, nebo aspoň není ochoten to konkurenci dělit, čím je tato deformace pracovní charakteristiky způsobená, a to je ten důvod, proč my jsme se do tohoto problému spustili. My jsme se rozhodli použít pro řešení tohoto problému numerickou simulaci, protože experimentální výzkum je extrémně náročný v daných měřítkách a tlacích. A použili jsme následující schéma přístupu. Na začátku jsme samozřejmě měli skutečný problematický tlumič. V této fázi jsme rozdělili simulaci na dvě části. Na strukturální analýzu škrticí manžety a na výpočet proudového pole nebo tlakového pole uvnitř tlumiče samotného. My jsme, jak jsem již řekl, provedli oddělenou strukturální analýzu škrticí planžety, kterou jsme provedli pro celý soubor zatěžujících tlaků. A to nám umožnilo získat polynomiální závislost deformovaného tvaru planžety jako funkcí pouze jedné jediné proměny, a to zatěžujícího tlaku. Tento tlak byl pro zjednodušení v našem případě uniformní. Ve druhé věci vlastně paralelního výpočtu byla vytvořena standardní výpočetní doména, která byla vybavena pohyby stěn na obou stranách válců. Tento pohyb stěn indukoval pohyb tekutiny uvnitř válce a po aplikaci této polynomiální závislosti na stěnu planžety jsme obdrželi doménu, kde byla
možná deformace, různé tangenty, působení hydraulického tlaku oleje. Dostat se do tohoto bodu je poměrně už samotné docela náročná úloha. Nám se to podařilo a tak jsme s radostí spustili první počty a zjistili jsme, že okamžitě v podstatě po pár milisekundách dochází k roucení počtu. Bylo to dané tím, že v podstatě během počtu, do jich dochází, se objevuje vysoce dynamické chování celé panžetky a dochází k formaci negativních objemů buněk, což samozřejmě celý výpočet jako takový nemůže akceptovat. Proto jsme byli nuceni definovat další funkci, která hlídala maximální úhlovou deformaci a hlídala posun uzlových bodů v blízkosti deformované panžety. A po její aplikaci už došlo k téměř 100% ustálení výpočtu k jeho stabilizaci a mohli jsme postoupit o krok dál. Trošku specialitou tohoto přístupu je, že nám umožňuje dvoucestnou interakci, kdy během jednoho časového kroku je provedena, já to říkám subkrok, řada subkroků, během kterých je postupně dovytvarována poloha planžety, která odpovídá danému profilovému poli. Tento opakující se subkrok je poměrně raritou, jelikož každá vlastně v dnešní době prezentovaná interakce a schopnosti různých softwarů modelovat interakci podle mého názoru jsou vždy v podstatě jednocestné. No a jako výsledek jsme drželi plně dynamickou dynamiku. Tady bych si dovolil pár detailů. Na tomto obrázku je vidět axiální deformace planžety získané ze strukturální analýzy, jednoduchá polynomiální funkce, kterou definujeme axiální deformaci jako funkce tlaku. A tlak je z CMD výpočtu získáván po jednoduchým proměrováním silového působení na planžetu a plochy planžety. Na dalším obrázku je vidět průběh kódu, který hlídá maximální úhlové posunutí planžety během jednoho subkroku. Díky této rutině jsme byli schopni stabilizovat výpočet a vůbec nějaký výpočet provést. Něco málo o okrajových podmínkách a výpočetní doméně. Použili jsme jednu dvanáctinu periody skutečného gumiče v 3D karterských souřadnicích. Výpočetní síť obsahovala 260 000 výpočetních buněk s časovým krokem 0,1 milisekundy. Jako pracovní médium byl použit nestlačitelný olej. Samozřejmě stočitelná pára se objevovala v okamžiku, kdy byl dosažen saturační tlak olejových pár. Použili jsme Reynoldsově proměnované navěstovy rovnice doplněné o model turbulence Clarkson standard. Řešit jsme nastavili na první řád implicitní nestacionární formulace a druhý řád diskretizačního schématu pro topy. Toto video je spíše tak populistické, bych řekl. Je
vidět hlavně přepouštěcí ventil a práce stěn, které indukují pohyb kapaliny z jednoho objemu do druhého. Toto video už zahrnuje i pohyb planžet v této oblasti, ale bohužel zdvih planžet, který nám vyšel z výpočtu a je i potvrzen z experimentu, je řádu 0,2 mm, takže bohužel na tuto video není vůbec viditelný. Jako výsledek nestacionárních simulací nás samozřejmě zajímalo, kde je časoprostorová lokalizace minima tlaku v tlumiči. A z tohoto grafu, který pro vás možná není tak jasně čitelný, ale z tohoto obrázku je to výrazně čitelnější, je vidět, že v podstatě všechny polohy s minimem tlaku jsou na odtokové hraně kanálku, v místě, kde je výtok z kanálu škrcen planžetou. A to pro v podstatě všechny časové okamžiky zdvihu. Možná se vám dá, že těch okamžiků je tam poměrně málo, ale to tím, že se jednotlivé okamžiky překrývají. Samozřejmě nás zajímalo také období zdvihu, ve kterém je dosažen minimální tlak, to znamená období, které z pohledu kavitace je rizikovější. Červená linka, červená čára označuje průběh tlaku v průběhu zdvihu. V případě, že byla řešiči povolená kavitace, samozřejmě minimální tlak nikdy neklesl pod saturační tlak. Pár, což nám samozřejmě moc neřeklo, takže jsme vyřadili kavitaci z výpočtu i přesto, že výsledek je v podstatě fyzikálně nereální, je vidět, že v průběhu přibližně v polovině zdvihu dochází ke vzniku lokálního minima tlaku. To znamená, přibližně polovinu zdvihu můžeme definovat jako nejrizikovější z pohledu vzniku kavitace. I když ve skutečném tlumiči by tato oblast začala považovat téměř v průběhu celého tlumiče. Jestliže jsme našli časovou a prostorovou lokalizaci místa s minimem tlaku, pokusili jsme se aplikovat optimalizační metodu na stav v této době a v tomto místě a limitovat nějakým způsobem vznik kavitační bubliny. Použili jsme na to optimalizační metodu, která byla původně vyvinutá pro subtektonické disky. Tvar kanálku je řízen třemi parametry, výškou počátečního a koncového bodu a výškou bodu, který budu nazývat výška bodu nula. Křivka je definována pomocí kubické splajiny. Použili jsme standardní Gaussovu eliminaci k řešení jejího tvaru. Čtvrtým parametrem pro optimalizaci byl zdvih planžety, který samozřejmě jsme museli použít pro zachování konstantního tlakového spádu při úpravě geometrie. Tím by měla být zajištěna podobnost pracovních charakteristik optimalizovaného a původního tlumiče. Tady jsou, já netuším, jak jsem na to v čase. Jak jsem ho chtěl tady bych si dovolil pár detailů ohledně optimalizační metody. Použil jsem metodu, která je založená na geometrické podobnosti
vlastně řešení geometrií a spojuje s příhodami dynamických sítí, které umožňují zachovat stavové veličiny a jejich toky v průběhu výpočtu pro nově vzniklou geometrii. Pro vzdálenost jednotlivých geometrií v parametrickém prostoru jsem použil euklidovskou vzdálenost, jednoduše definovanou těmito stavy. Pro snažší pochopení, v případě, že máme prostor, optimalizační prostor definovaný těmito dvěmi osami, máme čtyři geometrie, které chceme vyšetřit. Pak očividně deformace geometrie z první do této, zpět do této a zpět do následně do poslední je výrazně delší než optimalizovaná deformační cesta nebo mutační cesta z této geometrie do poslední. Tato problematika lze přenést i na tvář řízení kubickou spojenou. Takže na úplném začátku jsme stanovili parametry, jejich kroky a omezení. Z těchto parametrů jsme sestavili vypočet všechny jejich permutace. S permutací těchto parametrů jsme vygenerovali dané geometrie. Tyto geometrie jsme testovali na geometrickou platnost, ku příkladu na křivost, maximální radiální rozměry a podobně. Po tomto testování jsme obdrželi set nebo vloženou geometrii, které splňovaly naše požadavky a které jsme chtěli prověřit. Z těchto geometrií byla vytvořena návodná první generace a byl použit genetický algoritmus k optimalizaci deformační cesty, o které jsem právě mluvil. To znamená seřadit geometrie z této množiny tak, aby jejich postupná deformace z jedné do druhé byla co nejmenší a aby jsme prošli celý parametrický prostor s daným definovaným krokem v tomto bodě. Následně jsme provedli simulaci v první doméně ze sekvence. Dále byla provedena modifikace výpočtu na další a další síť, což je provedeno metodou dynamických sítí. A jako konečný krok může být proveden postprocesing ze všech uložených dat v podstatě, které jsme získali během výpočtu. Tento přístup je trošku jedinečný v tom, že nepotřebujeme znát cílovou funkci nebo definici cílové funkci v průběhu optimalizace nebo před jejím dělem. Tady asi si odpustím pár informací o genetickém algoritmu. V případě, že by to někoho zajímalo, určitě můžeme spolu podebatovat. Pro ukázku, tady je vidět na tomto obrázku průběh vlastně optimalizované sekvence nebo optimalizované deformační cesty v průběhu evolučního algoritmu. Je vidět, že jsme se pomocí genetického algoritmu dostali zhruba na poloviční hodnotu původní hodnoty. Samozřejmě průběh optimalizace sekvencí geometrií není optimální a my v současné době pracujeme na tom, aby ten průběh byl poněkud rychlejší a nebylo zapotřebí 1000 generací.
Tady pro naší představu je vidět schematicky, jak probíhá samotný výpočet, je vidět morfování hranice výpočetní a je vidět průběh iterací z druhu manžety, který reprezentuje tu host manžety. Jako výsledek byla nalezena varianta řešení, která dosahuje přibližně 2/3 od původní hodnoty objemového toku PAR na výstupu z výpočetní domény, to znamená, ve skutečném tlumiči by měla být tvorba bublin kavitačních limitována cirka na 2/3. Jako úplný závěr bych uvedl tady, že byl vytvořen zjednodušený model pro dvoucestnou interakci, nebo dvoucestně skaplovanou interakci tlumicí jednotky. Byla provedena časoprostorová lokalizace tlakového minima a stacionární optimalizace byla aplikována na stav uprostřed zdvihu tlumiče. Zdá se, že nejdůležitější z pohledu tvorby kavitační bubly je tvar výstupu připouštěcího kanálu a z pohledu optimalizace můžeme říct, že celý optimalizační prostor nám je definovaný, který zahrnoval 127 tvarových variant a 10 tuhostní planžety byl prozkoumán pouze za 10 hodin na jednojádrovém procesoru s 2,5 GHz. To si myslím, že je zcela v dnešní době nevídaný výsledek. Jak jsem mi řekl, objemový tok PAR byl limitován na 2/3 původní hodnoty. Ale tato hodnota byla získána pro největší průměr přepouštěcí trysky na jejím výstupu. To znamená, objevila se zároveň největší nedokonalost této metody a to, že tato metoda není možná, aby tato metoda překročila parametry definované uživatelem. A dostala se z parametrického prostoru. Tlakový skok napříč planžetou a přepouštěcím kanálem byl zachován přibližně na stejné úrovni tím, že tuhost planžety byla zvýšená přibližně o 20%. Pro další práci samozřejmě nás zajímá detailní vliv tvaru podtokové hrany z kanálku na vznik kavitační bubliny a samozřejmě chceme ověřit naše simulace pomocí experimentálních dat, protože v současné době, co se týče pracovní charakteristiky, máme spíše kvantitativní než kvalitativní schodu. Já vám děkuji za pozornost. Děkujeme. Máme ještě pár minut na diskuzi, přestože příspěvek byl trochu delší, ale máme rezervu, takže dotazy. Prosím. Sice rezervu do dotazy, to jsou na předmětní optimalizaci. Sice to jste si udělal ten genetický algoritmus, protože se nepoužil ten DOE a ten hyperthrough pro mapování toho prostoru a pustil nějakou aproximační funkci.
Většinou jsem půjdu toho promítání obvyklý, že jsem se snažil získat menší počet jako těch, co nejmenší počet těch kroků. Jo. No, co nejmenší počet kroků, mě jde spíš o to, abych pokryl parametrický optimalizační prostor s daným krokem, tam kde mě to zajímá. Zde kolik parametrů těch optimalizační? Ano. Kolik parametrů jste měl jako... Optimalizační parametrů ještě ne. Jako, proměnej. Čtyři. Čtyři jako, ano. První parametr je souřadnice vstupní, hrdlo, výstupní, teď mluvím o radiáři. Proto se mi zdá ten počet jako těch jako poměrně vysoké, na ty čtyři, tady máte ty proměny, jako tam máte nějaký 127 variant, pokud jste viděli. Ano, to je nad tím samozřejmě krokem, který jsem definoval, krokem přírůstku těch radiálních souřadnic. Samozřejmě já si vím, kam jíždíte, že optimalizační prostor jde pokryt právě třeba tím relativním interkubem a podobně. To by měl být další krok. My jsme v současné době v podstatě vzali jenom to nejjednodušší, co jsme mohli říct. To znamená, po pravidelných úsecích jsme rozdělili parametrický prostor a geometrie, to byl hlavní úkol toho genetického algoritmu. Ty geometrie, které jsou takto definované, si řadit za sebe tak, aby deformací dynamické sítě bylo počet vlastně iterací nutných překročení všech těch bodů, které já jsem definoval, aby byl nejmenší. Jestliže budu deformovat u příkladu tohle, které je definovaný, tak to, jak jsem to ukazoval na tom obrázku, pak stávající síť deformu na tvar. Takový to a pak. Tak očividně těch iterací budu potřebovat víc vlastně k updateování toho produktového pole. Takže chtěl bych nějakou optimalizaci ty optimalizace. Aby se rozhodnoval teda si změny, tak dobrý, ale ještě se nedojde, jenom takový krátký dotaz. Vy tam, já jsem si nevšiml, že tam úplně uzavíráte jako ten prostor, mezi tím tam vám dostáváme, tak vy jste zmínili vlastně problémy jako s generací těch buněk, kde se nám to tam nějak deformovalo úplně ty negativní volumy a tady to, nebo tam je nějaká v tom modu nějaká mezera, teda malá, že to stále protéká ta. Teď vám nerozumím, kde by měla být. Jak je ten překoušecí ta planžeta? No, jestli tam dostává nějaký prostor, nebo jste to úplně uzavřený? Ne, ten prostor je úplně uzavřený. Tam je právě ten největší v podstatě problém s tím, že se tam musí definovat referenční tlak a takovýhle hodnoty, což v podstatě nikdo nikdy neví, kde to je. Myslím, že to poslední poznámku, že to je to samozřejmě ten fluor nebo ten patent, že umí CFX jako anti-CFX, tam to je, ale tady tam by to byly problémy s tím úplně. Já jsem si pak pomohl tím, že vlastně na výstupní části tady byla, ono to trošku i vidět, je tam pár caseů, na kterých je definovaná zase funkce tlaku. A to v podstatě odpovídá i skutečnému tlumiči, protože ten tlumič je dvoučinný. Protože samozřejmě ten objem v tomhle prostoru je menší než v tomhle, to znamená, ten předtečný objem musí někam přetékat. A přetéká právě do druhého prostoru, který je tady, a ten je uzavřený hermeticky a dochází tam vlastně ke stlačování objemu vzduchu, který je nad vytlačeným holem. Takže já jsem prostou stavou rovnicí akorát definoval tak v této oblasti. Pane, já bych vás poprosil, kdybyste mohli pokračovat diskuzi během přestávky, protože vyčerpali jsme naši rezervu. Je ještě nějaký jiný dotaz? Pokud ne, tak ještě jednou děkujeme.